Nesmím se na tebe nic věšet. To teď myslíš jako hele, já jsem mám dvě podobné prsa. Buď jsem ta pozemská prsa. Žádná hetero. Lesbická. Lesbička. Lesbos. Lesbolampion. Lesbolampion, co to je? Já mám to úplně Markovi Letvár. Seš ve vlaku. Pozemská. Pozemská se jako někdy ve vlaku. Někdy ve vlaku. A někdy ne. Podle toho, kam ten vlak je. Jede do zadu. Je to případě, jsi ve vlaku. Kdyby jel do prdele, někam jedná. Jestli jel do prdele, nejede. Do prdele nejezdí. Jezdíš třeba do západního Německa. Ne. Jezdíš jenom do toho skurvenýho zadu. Není to začíná všechno. A! Vzpomeň se na toho chlápka s tím prdem, který chodil přes vaši chvíli. Vím, vej, poslouchej. Orientace jiná, něco jiného. Orientace. By se to dalo říct. By se to dalo říct. Ale neřekl. Prosím, halo. Já nevím, já jsem si myslel, že to stih. Já vím, prosím vás, já musím být za půl hodiny v Nymburce. Nevím, jestli to stihnu, pán nevypadá, že by to říct. Počkej, větší. Tak ať hodně bráněj, no. Basketbal! Perfektní hra. Basketbalový koš, jo. Takže, ty máš co jíst, tak teď se vedekám na konec. Seš ve vlaku někdy, když se jede do země. Hele, zapomeň na to už. Tvoje sestra je nadpozemská. No, tak je budu zase teďka nadpozemská, no? Jo. Seš teď jako hvězdička. Co je nadpozemský, jo? Je co se nad zemí. Nad zemí. Vole, vím, nad zemí, seš nad zemí. Jo, jako zkoušel jsem to v pražském metru. Byl taky jednoduchý. Byl by to. Já tě napadl Birmingham. Podle čeho tě napadl Birmingham? Že se vždycky vozil vlakem do zadaru, ty vole, tak vy na pozemci mi to nepadne. Ty vole, ty budeš... Po tobě se jezdí. Dráha. Mléčná dráha je nadpozemská. To je boží. Seš níž než mléčná dráha? Jsem to něco níž. Seš třeba vejš než basketbalový koš? To taky se dá říct, ano. Ale seš níž. Níž než co? Basketbalový koš. Ne, níž dělá nikdo jiný. Ty děláš... Jo, ty vole. Ty jsi to? Ovzduší jako dál. Stratosféra. To se nikdy nebylo. Nebyla jsi. Smog? Já jsem ta smog? Takovou. Nikou jsem. Ze zadaru, ty budeš... A pozor! Já jsem nějaký franta. Franta? Musím se přiznat, že jsem prostě trochu homosexuální. Jak se říká, to je jako nepravší. Chci to říkat, jsem takový franta. Teplý franta. Vůbec zkrátka. To zkrátka. To by bylo... Tepfra? To by bylo tepfra. Teplý franta. Teplý franta. A někdy tě bavily holky? Ne, musím říct, že... Ne. Odmala seš teplý franta. Stáváš plavců plavky? Ne.
dneska dělali spolu. Prostě. S čistým tom, s kamarádem. To je schodeme jako... Teplý golfský proud? Ne, ne, to vůbec, to no, vůbec, ale já to říkám, my jsme poslouchali, jsme dělali ve dvou prostě, jo, to schodeme. On je frantá, já jsem taky frantá, ale myslím, že on je tady, já jsem teplý, on je taky dneska, prostě. Říkali, že to je nejde frantá, prostě. Známe, dvojka, prostě. Studený Franta a teplej Franta. Že ty seš, vole, vlažnej Franta. Teplej Franta. Vlastně, když jsme prostě viděli ten drsnej bod, jo. Tak to prostě se to stalo. Prostě. Drsnej bod a to se stalo. Jsem to dostal. Ne, rostný grok, promluvám se. Grok? Ty vole, od teplou všichla staj. Rusný krok. Ne, to teďka úplně. To děláš s počasím? Já jsem počasí. Jsem okluzný. Teplý Franta, vole. Teplý Franta, teplá. Taková níž? Teplej Franta? Hurikán teplej Franta? Já jsem dobře, tak říkej mi tak. Rostný bod! To jsem řekl před chvilku, jsem ti těch snadil napovědět, ale to nejsem. Jsem teplej Franta. Samozřejmě. Mám šatej, že takže jsem spíš teplá Franta. Už ne. Skutečně nevím, prostě. Teplá fronta! Poslouchej, pičusi. Ty sbíráš ovoce. Máš sadu? Nemám. Nemáš sadu? Já jsem měl sad. Stavěl jsi 60 stromů, jsem to zdědil. A jste to prodal potom, protože to nebavilo to, co sbírat ty ovoce. A ty to sbíráš do taše? Je to, ty jste to vybírali do igelitových pytlů se znědovisky. A jste to prodávali a to, co je prodávalo normálně kilo jablek asi za 4 koruny, co to je za čest. Tak jste to prodal. Jsi stříkal, vole, co má stánek, ty vole? Seděl stádek taky s hamburgerem a jsem dělal hamburgery. Si 2 roky normálně s ďábelskou omáčku. Dobré to bylo, se stádek prodal taky potom, mě to nebavilo dělat hamburgery. To já myslím, že jsi nezapomněl tohle, co byl Vonda, ale jsi zapomněl, co seš teď, jo? Co seš zmáli? Co? To jsi normální prostě člověk, který... Ty jsi člověk? A co? Proč si myslíš, že tak jiný než ty? Ty jsi člověk. No? Ty mi chceš říct, že celou dobu hraješ člověka. Já ho nehraju, já jsem člověk. Pro mě. Jsi člověk, vole, co zbírá do pytlů, ty vole, ovoce. Já jsem to dělal, co ti říkal, že jsem měl sad, že to prodal. Já to nemám ten sad. Ty sbírali normálně do pytlů, pak tam ten výkup jablek, tak jsem šel. A jsme s Marii jsme to prodávali, po ty koruny kilo, no tak co? Já znám do prdele někoho, kdo prodává jabka. No, a já už to neprodávám, ti říkám. Já vím, a vím, kdybys to prodával. No, a to už tu dede, to už je minulo tohleto, už je to prodané. Počkej, ty jsi prodavač jablek? Ne, já jsem prodal celý sad. Ty vole, vím, že jsi to prodal. Pod cenu jsem musel, protože jsi měl dluhy nějaké, že jsem si to, že jsi chtěli koupit televizu, víš? A si to po výplatě, a jsi říkal, koupíš televizu, jsi říkal, no, no nekoupil. A říkal, ty jsi měl výplatu. Jsi říkal, to tě ukradl. Tak jsem si dal půjčku, no. Dobře, vole, dobře. Ne, dneska se nenese. Seš okr... Zabili tě polský jablka.
Já nevím, jestli bylo, myslím, že ty jabka se vyráběly jako v Holandsku v podstatě, ale když oni blikali. Ty jabka na mě blikali. Tím jako, takovým jako cibulickým zbyskou mě zabili, jo, ale ještě žiju. Jsi na hulem? Vodu. Se potřebuji soustředit, víš? Co to vole? Ti říkám, že za rok ze tě bude milionář. Ty mi nevěříš. Ty mi nevěříš. A nebo bys mi teď posítil 40 korun? 40. Na co chceš 40 korun? Vlastně 20 to. Tak, potřebuji si koupit něco. Nažel se jablek, ale máš jít dost na něco. Ty nemám. Ty potřeboval na barevu jablička, chápeš? To co víš? Barevný jablička, ty vole. Ty jsi vánoční stromeček. Ne, ale taky jsem viděl vánoční stromeček. Jenom proč jsi viděl, mě nezajímá. Já to jsem viděl. Tři vánoční stromečky a byl dáreček. 2405 korun. To byl pěkný. A už to nedělám, ale. Vole, já nevím, co děláš, takže mi úplně uprdele, co neděláš. Santa Claus. Ne. Já tě dostanu pod stromeček. Nedostaneš. Dostanu tě někde, můžu si tě koupit, ty jsi člověk. No? Byly časy, když byl pytlák, víte. Ty jsi pytlák? Víte, ne? Zadar! No, zapomeň, už je minulo, jsi ti říkal, že jsem stavěk se prodal. Jsi tu televizu, co jsem se zadlužil, tak už to je tež prodaná. Exekutor! Ty byš taky přišli, no? Přišli exekutoři. Zadlužený jsi prostě. No. A budeš milionář? No, věřím, že jo. Věřím, že ne. Já mu si věřím, měl mě říct, ale nebývám. Jsi věřící sada. To už ti po desáté opakují, že už nemám. Dobrý. A dostatek za to kraba ani televizu, ani byt, ani manžel. Jediné, co by zůstalo víra, že budu milionář. Já chci zpátky, vole, do Fricka kredit. To to tě baví tahle hra? Mě by to nebavilo takhle hra. Chyba, že by to nikdo? Tak mě, vole, nebaví, ty vole, že jsi tady zůstal poslední, ty vole. To se mě zadlužíš bez toho. Máš ty, že tam máš tady ten hry nějaké dluhy? Co? Dlužíš někomu? Ty vole, ty jsi Věra Bílá! Nechci Věra Bílá, ty patatěště. Chci ti říkat, že jsi se mnou manželka rozvedla, tak jak můžu být Věra Bílá? Román. Román, ahoj. Román, no. Ty vole, máme druhý představení od osmi, ty vole, tady budeme takhle sedět, bude za 5 minut 8. A jsi Věrou Bílou, ale zdám se s ním. Jako, a Věra to tady čůjka těma. Já jsem skončila definitivně. Definitivně, ty přisáhám na to. Já taky už to. Jestli by ruka v tašky, a ta by říkala, budeš milionář? Že jsi neudržela čelce dětou, jo, a to bylo dětou, přistáš mě dětou. A pak jsi si musel počítat televizu, ale přistáš už nedělal, už to nedělal. Víš co, to je náhoda. Celý život je náhoda, jo. Ale já tak jako věřím, ale... Tvůle, neříkej mi, jsi hrací automat. Nejsem hrací automat. Jseš člověk, co hraje automaty? Ne, já hraju. No? Já si slyšet to.